Milé sestry, milí bratři, vítejte v tomto bohoslužebném ekumenickém shromáždění k modlitbám za jednotu křesťanů. Sešli jsme se ve jménu toho, který se ve velkňské modlitbě mluví takto. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby i oni jedno byli, jako my jedno jsme. A děkuji nás všem jenom představitelů církví v České republice a věřím nás všech, jsme zde shromáždění, abychom se takto modlili a tak žili, abychom naplnili toto přání Pána Ježíše Krista. Pozorně naslouchejme slovu moudrosti. Čtení z proroka Izajáše 58. kapitoly od 6. do 10. verše. Zdali pak půst, který já schvaluji, není toto. Rozevřít okovy své. Zpívejte Hospodinu celá země. Zpívejte Hospodinu, dobrořečte jeho jméno. Zvěstujte den ze dne jeho spásu. Vypravujte mezi pro národy o jeho slávě, mezi všemi národy o jeho divech. Setrvávali apoštolské učení, v bratrském společenství, vlámání chleba a vody. Všichni byli plní bázně, protože prostřednictvím apoštolů se dělo mnoho divů a znamení. Všichni, kteří přijali víru, drželi pevně pohromadě a měli všecko společné. Bože zraněný, jež nás jednost